Na křtiny se do Krumlova sjela celá myší rodina. Mamma mia, vy tu mít gorgonzola. To je fór. Chutná líp než Roquefort. To je přece naše niva. Jedinečná díky jeho českému mléku, zrání v krumlovských školách a původní receptuře. Au. Jeho česká niva. Nenajdete ve světě sýr jako v Madetě.